Dobrý den, dnes jsme v Kamenářském domě Muzea Českého ráje v Turnově. Budu si povídat s paní Vladimírou Jakoubyovou, ředitelkou muzea. Prosím, povězte nám něco o tom, co muzeum dělá, jak je zaměřené. Muzeum Českého ráje v Turnově je asi nejmenší institucí z těch institucí kulturních v Libereckém kraji, ale je to jedno z nejstarších muzeí v České republice. Bylo založeno na konci 19. století v roce 1886 a původně to bylo muzeum zaměřené na historii, vlastivědu a archeologii. No ale v 30. letech 20. století se do této instituce dostala první kolekce drahých kamenů nebo drahokamů, jak oni tomu tehdy říkali. A to začalo vlastně směřovat to muzeum i k jiným oborům, především k mineralogii, k drahým kamenům a ke šperku. V současné době to muzeum je zaměřeno především tedy na mineralogii, geologii, na drahé kameny, na zlatnictví a šperkařství, protože to jsou obory, které mají s tímto regionem úzkou souvislost. Ta tradice tady je od středověku. Významnou částí muzejní práce je etnografická práce. Jednak tady přímo v muzeu a jednak máte ve správě Dlaskův statek. Když jsem nastoupila do muzea, tak mi bylo trochu líto, že ta etnografie je tak trochu opomíjená, tak jsem se snažila samozřejmě s tím něco udělat, protože jsem studovala na Moravě a měla jsem možnost vidět ty moravské regiony, tak jsem pomalu začala dělat akce spojené právě třeba s folklorem, který tehdy ještě se tolik neukazoval, jako tomu je dnes. My jsme v 86. roce dělali první Velikonoce a první posvícení na Dlaskově statku. Potom k tomu přibyly další programy jako Masopust, Svatojánská noc, Stavění májů a další. Takže lidé se jednak zvykli na ten Dlaskův statek chodit a na druhé straně se s těmi obyčeji začali seznamovat. No na to, abyste předávali právě tu tradici a některé znalosti, dovednosti, k tomu vám velmi dobře slouží právě Kamenářský dům, kde jsme. Je to replika objektu, který stál na Havlíčkově náměstí až do roku 1972. Měla jsem trošku strach z toho, jestli zapadne do toho města, jestli lidé s tím nebudou mít problém, ale dnes to vypadá, že tady ten dům stál od jak živa a především je to funkční dům, protože nám Kamenářský dům umožnil realizovat tvůrčí dílny, realizovat workshopy, realizovat salon výtvarný pro dospělé. A vy máte také úspěšné archeology? Kolega prostředník realizuje kolem 300 záchranných výzkumů ročně a k tomu má ještě 200 dohledů. Výjíždějí prakticky každý den, někdy i jedou třikrát do toho terénu. A při těch záchranných výzkumech běžných, kdy se dozoruje, já nevím, vodovodní přípojka nebo plynová přípojka, tak se občas objeví jako něco krásného. A to byla v letošním roce ta Jilemnice, prakticky už v loňském roce, kdy při vlastně opravě zahradního domku kolegové objevili, že tam zřejmě pod tím ještě něco bude a objevili se základy kostela a kopalo se a v letošním roce se u toho ještě objevily vlastně ty hroby Valdštejnů. Ta významná věc, která nás čeká v blízké budoucnosti, je expozice horolezecká. Ta expozice je budována tak, aby vlastně seznámila laika s tou problematikou pískovcového lezení a vysokohorského lezení, ale zároveň tam bude informační centrum. Spousta věcí bude názorná. Člověk to projde i s handicapem, druhá cesta vede pro člověka, který je normálně pohyblivý a třetí cesta je pro horolezce, který si tam třeba vyšplhá po laně někde nebo se projde po Via Ferratě. Takže tímhletím způsobem jsme přistoupili k té realizaci, aby ten člověk tam nejenom získal informaci, ale by se tam bavil. Tak já myslím, že jste svým nadšením a znalostí nalákala potenciální návštěvníky k návštěvě Muzea Českého ráje. Přeji nám všem, aby ta nová expozice horolezecká byla postavena s co nejmenšími překážkami a těším se někdy na další setkání.